Ahoj, vítejte u dalšího videopohledu, v kterém se podíváme na hru Crysis 2. Jedná se o betu, která ještě není úplně dodělaná a unikla z Electronic Arts. Hra vyjde oficiálně až v březnu, ale bohužel, jak říkám, někdo ji vynesl už ven. Když se podíváme na nastavení, tak hra má i 3D. Ale to bude především fungovat jenom na NVIDIích asi. A normální nastavení grafiky se toho tady taky moc nenachází. Můžete si dát jenom rozlišení displeje. Full screen. A systém nastavení je jenom Advanced, Hardcore a Games Gamer. Jinak bohužel nic jiného nejde nastavit a hudba ta jediná takhle jde, ale bohužel už si nemůžete nastavit třeba stíny a takový. Zatím říkám, je to nedodělaný zatím a snad finální verze tohle to bude umožňovat. Nastavení klávesnice jde v pohodě. Tak jako nastavení myši, citlivost. No, v případě gamepad. Můžete si nastavit i jas displeje. Titulky, že jo. Tohle všechno jde, jenom bohužel, jak říkám, nejde zatím fakt nastavit stínování, nic. Musíte hrát na předvolené, co už jsou tam dané. Když se podíváme na samotnou hru takovou, tak vypadá celkem zatím pěkně. Textury, nádherná hra. Tahle hra si myslím, že se docela povedla a snad finální verze bude vypadat ještě líp. Tady se zatím jedná o verzi v Direct 9 a finální verze by měla nabízet i Direct 11. A Direct 11 by snad měla být propracovanější a měla by nabízet lepší stínování, lepší textury a vyhlazování hran hlavně. Které si bohužel tady taky nemůžete nastavit to vyhlazování hran. Nastavení pistole to taky funguje. Hra by měla být příjemně docela dlouhá. Je to čám v New Yorku a mapa takhle vypadá docela dobře. Crysis 2, jak víte, nabízí nové funkce a můžete si tady nastavit i ruku, ale bohužel to je zatím všechno zamčené, takže nevím, jestli je to touhle verzí, nebo jestli na to musím něco mít povoleného.
Hra jako taková vypadá fakt úžasně. A škoda. Že nejde nastavit to stínování a vyhlazování hran zatím. Vážně se jedná o fakt nádherný titul a multiplayer by měl být propracovanější ještě víc. Jak vidíte, krev na obrazovce taky. Bohužel teď můžu hrát jenom jednou rukou, protože v druhé ruce držím kameru. Takže proto mi moc nejde uhýbání. A proto jsem teď zrovna zemřel. Tak to by bylo pro také krátké představení všechno a budeme se těšit na finální verzi a já se budu těšit na příští pohled. Děkuji za pozornost a budu se těšit příště.